Můj děda byl toulavej pták, toulal se světem, no a tak ho jednou osud do Detroitu svál. Tam auta dělal na pásu, ty pro rychlosti na krásu, pro pány z firmy Motors General. A vždycky, když bral vejplatu, dluhy se četá outratu, viděl, že i kdyby hodně má. Mínusu zbyde a ne plus, že zkrátka nikdy neušetří na ten vůz, co je tam dělal značky Cadillac. Když líhal potom v baráku, tak sny měl o tom bouráku. Má dlouhej čumák, jezdí jako drak. A že nesedal na sucho, tak nápad klep ho za ucho, jak získat auto značky Cadillac. Pomalu vzít po kuse kus, až bude celý vůz, a potom stříknou krásnej zlatej lak. Pomalu čas od částku, tý další součástku, až bude komplet celý Cadillac. Tak šrouby, písty, ojnici pronášel tajně v rádnicí, měl pod kabátem jako koukat vak. A v kůlně hned u baráku tam kutil na tom autáku, co z něho bude i jednou Cadillac. Když propítal se v rádnicí, křičel jsem v 8 měsíci, smál se, když měl na bránici tlak. Tak aniž si kdo čeho všim, pronesl ven rychlostní skřín, v podpaží volant a soustavu pát. A jak utíkal za dnem den, každým dnem blíž byl dědu sen, že všechny známí jízdě trefí šlak. Že s blednou bledou závistí, když kylem kolem prosvíští, ve vší svý kráse jeho Cadillac. Pomalu vzít po kuse kus, až bude celý vůz, a potom stříknou krásnej zlatej lak. Pomalu čas od částku, vzít další součástku, až bude komplet celý Cadillac. Utekl pár zim i pár jar a karoserie mění tvar. Dědovi mýmu tohle ušlo nějak. Měl půlku kastle hranatou, tu druhou půlku kulatou. Měl zvláštní frak ten jeho Cadillac. A stalo se i bohužel, že každý blížka jiný měl, jak kdyby po tý kastli přejel vlak. No ví, co vám říkat nebudu, vytvořil prostě obludu, spíš jako ochnes, než jak Cadillac. Když prvně vyjel na cesty, vznikly ve státech pověsti, že viděl farmář cestou zlatej vrak. Že vsadí poslední halíš, že to byl lítací talíš, i když to mělo značku Cadillac. Pomalu vzít po kuse kus, až bude celý vůz, a potom stříknout krásnej zlatej lak. Pomalu čas od částku, vzít další součástku, až bude komplet celý Cadillac. Hned ten den dědu v aleji, stopnula hlídka z Harleji. Co je to za typ, tenhle Cadillac? Hej, vylez ven z tý ozdoby a koukej říct rok výroby. A děda řek, rok výroby, jo tak. 1941, 1942, 1943 a 1944, 1945 a 1946, 1946.